Nej, han är inte billig nu då. A co jste dělala s autíčkama? Jezdila po koberci. Měla jste takový ten s tou ulici? Jo, měla, no. Jo? A byl tam kruháč? Byl tam kruháč jak blázen, jsem to tam prodriftovala vždycky. Já nechci jako machrovat, ale já měl přes tenhle koberec přes celý pokoj. Ale vím, že ten jsem chtěla taky, já jsem měla strašně malinký a chtěla jsem takový přes celý pokoj. No, já jsem ho dostal. To bylo on, čo jsem jezdil furt sem a tam. Ale měla jsem zase jako dobrý autíčky. No, tak jsem jezdil o 12, pak jsem objevil porno a už jsem jezdil jinak. Jakoby understandable, že jo? Kdo je to nalevo? Co tu chce, už je to podrobné.